Ježiši, to bylo ráno. Nemusím jít něco tady dělat. Kuraku, kuraku, kde seš? No konec randy. Taky prostě není, já se koupnu do koupelny, ještě se jdu vysprchovat. Tak. Lidi, no když se nakoukejte, já jsem se jenom to vypustil. Tak jo, lidi, ještě jsme pořádku, lidi, umyl jsem se už noce, tak. A jdeme se tady něco obaknout, jdeme se dělat třeba, co tady máme, lidi, aspoň, že to dneska není kůdak, protože odzapové, když jsme se právě odstěhovali s ním, tak to bylo strašný, protože naše máma nám řekla, něco strašného, že on bude tady všechno hlídat. Jo, že já bych to měl hlídat, protože jsem větší a starší než kůdak. Lidi, jo, vážně. Jsem starší než on. Protože prostě říkám, že jsem starší. A to se uděláme si malinkou přestávku. OK, takže co pak se lidi dám? Počkat. Počkat, co jsem to tady našel. To je to nějaký dopis, na ten se musím pořádně podívat. Odkud taka? To je zvláštní. Nejříc si vezmu tady třeba fofle. To bylo tak, to je tak výborný. Když tady nemáme stůl, tak je mi to úplně, tak je mi to jedno, ale je to lepší. Tak bych se měl kouknout na YouTube. Ale se skutakem kudak je asi v práci. Já nevím. To je ňamka teda, ty wafle. Takže mě ty jsme, a co to je napsáno? Takže, co pak tu máme? Nějaký dopis, tak ho zkusíme stuhnout. Kdo mi to volá? To je no. Kam šla ta holka? Je ve Výhřice? Nebo kde je? Kam, jak se dostala ona i kde? To je jedno. Takže co je tu dělá? Co se tu píše? Čau, prochy. Je mi to líto, ale zase jsem jel na dovolenou. Tentokrát ne do Ameriky, ale jel jsem sem, počkat. Do Ruska? Ty! Já příště, až přijede, tak se nebudu s ním mluvit, protože on je už prostě... Aha, ty jsi tady, holko. Tak pojď. Dobrý den, jestli jsi... Hej, jdi, pojď! Tak? Hej, pojď sem, holko, tak, stůj. Je to s námi bán, tak, lidi, musel jsem jí dát bán, takže už ke mně nemůže jít, juhu. A co se tam píše dál? A počkat, on už je do Ruska. O čem jsme to mluvili? No jo, ten jeden! On je do Ruska, on je do Moskvy za Putinem. To je jeden, on se tam po celé s ním kamarádi. Tak a dost. Pomáká to úplně sobě, ještě bude další díl a konec. Končím. Počkat. Co se to ještě dál píše? Přinesl jsem ti ještě veliký dárek. Jaký?
Aha, on mi teda koupil tu dávku. A k tomu mi tam ještě napsal jméno, co se pochybuje délko. To snad nemyslí vážně. On je blázen, ten kůdak je totální blázen. Já mu zakážu počítač, já mu prostě zakážu, nezapne si nic, nic, má zákaz. Nebo dostane ban z domu. Z mého hausu, protože tohle, protože tady vždycky spí. A tady je můj Dezo, ne, počkat. Tady nevím, jestli by měl spát, protože on vždycky mi sebe je many. Počkat, ty jsem sám taky to dobrý, jej, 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 jej. Panuji jsme tady? Jsme v pohodě. Počkat, já bych se ještě trochu opíš, počkat. Kde mám ty šupíky? Já už tady prostě nemám šupíky, když mám tady prostě jenom takovou mini místnost, mám tu aspoň dobrou kuchyň. Pak mám tady to, a je to dobrá herna, tady mám už počítač, ale nikdy nemám tady skřínky. Jo, počkat, já to mám tady ukrytý, protože když já půjdu sem, tak něco bych tady měl najít. Jo, vidět, tohleto jsem potřeboval. Moji korunku, to vždycky potřebuju. Ok, co pak tu bys mě vydal? Ok, když se kouknu si do toho inventářu, máme tady ještě další korunku, ale to už nechci. Ježiši. Proč je tady někdo, proč jsou tady samý postavičky z Piggy? To ještě bílá. OK. No takže jsme tu sami. Tak je to tady pohoda, to si zahrát to box. Tak pojď, co tady máme? Tak, pusit to. O ježiši, to nechci, ne, já chci Roblox. Ukažte mi tam Roblox, jo! Já už hrajeme Roblox, ne. To už je dobrý, už tady hraje Roblox. Tady Roblox. Už mám toho dost. Ježiši, co to dělám? No, ještě si tady dám to. Tady se pořád ten dopis tam vyhodil do koše, tak. Tady mám ještě pizzu. Koukejte na to, tady kůdak prostě má papíry. Já nemám tady nic, jenom tady pizzu na papírech. Jenom nastavím. A kůdak ještě tady bude pracovat, má velký úkoly. A koukejte na to. Já se tu tady čilovat. A ještě si tady zapnu tady kovovou. Hele, co kdybychom tam zapli něco? Já už mám tady velký klím, že kvůdok se vždycky dívat na Breaking News. Že ono to baví. Že tam říká, jsem strašně těžký, strašně divné zprávy. Tak, co pak tady budu dělat? Brook High School. Do školy nejdem. Si pamatuju, nebo počkat, kolik je na med. Počkat, my pořád chodíme asi do školy. Či jo? No jo, přece. Musím jít blíž. Tak co pak tu máme? Baking News. Zjistili jsme právě v Brookhaven. Velké zprávy.
Zničil jsem Brookhavenu na straně u páku číslem 11 dům. A taky jsme zjistili něco dalšího. Zjistili jsme, že právě ty by se měl před skůr takovou prochýl kámošku Duck, kde má na svý kanále velkou osobu, ještě připravuje song, ale taky i prochy. Ale právě se zjistí, že možná prochy bude skrytý chvíř šampion a bude na první místě a bude o dost lepší než Jonkers. Bude muset najít první secrety. Bude prostě muset najít secrety. To za není možný. Já můžu být nejlepší, protože jdu skrytý být šampionem. No to ne, to bych měl zavolat Jongusovi, jenomže Jongus je můj kamarád, právě což je točinej, že není skutečný čampion. Počkat, my už jdeme v srdce, ježiš, já budu muset jít s autem, počkat, jedeme, jo, jedeme a jdeme pryč, jdeme ještě tady zavřu garáž a jdeme do školy. Tak já mám to velkou druhou cestu. No, nevadí. Počkat. Co něco? Co to ne? Ono tam nebylo nic zapsané, takže tam napíšeme pochy. Tak u nás se King. Aby to bylo modrý. Tak. Prochy, hrdá se King. Tak. Ale tady jsou sousedí. Ježiši, týmku, stůj já. No, nevíš co. Ne, on ke mně přišel. A dost. Musím mu dát ban. No, koukej na můj house. Kámo. On se jít k mému house. To ne. To snad myslí vážně. Takže další. Pán, který mu dával mé ban. Hii. To máš za to ještě, za to, že jsi chodil do mý káry. To je velká ostuda lidi. Napište do komentářů. To je soused asi, že jo? Ne, to je tam ten soused. To je tam ten, který má tam ten barák. Že on chce hrát videohry a on tam nemá žádný počítač. Tam vím, že je jenom skrytý bazén. Takže jdeme to ještě tady odchudit a jdeme si tady dát speed 49. Tak. Ne, počkat. Jsem to udělal špatně. Speed 54. Ne, to je pořád málo, jak si 55. Tak, to už je hodně. Počkat. Mě hoří barák. Někdo by mi chtěl zapálit barák. No to snad ne. Počkat, ne, nechci. No to je pohoda. Co budu dělat teď? Počkej, já to dělám jenom takhle. Haha. Jsme zase zachráněni. A jedem! Jdeme do školy, tak? Jedeme a jedem! A on jede za mnou, on se mi chce postít. Rychle do školy. Já tady udělám zkratku. Já jsem to zničil. Ježiši, až se policajti toho nevšimli. Jsou tam? Ufosmu, že by se toho nevšimli. Tak jedem. Já jsem ji zajel. Nebo počkat, ona je u mě. Jo, je to tady a tady máme školu. Ale chůdek ještě jezdí hrozně. Lidi, když jsme tady nebyli, tak prostě chůdek zabolal na echo jeden den 10krát. Tak, pojďte, tak. A jdeme do školy. Přestaň mi to sebírat, holko, nebo... No, tady víš co? Dej si tady tak.
ty si tady kou, ještě ti tady dám toto. Thank you. To napsal TX. Oho, tauka je hodná na mě. Tak já jdu do školy. Napíšu jí schu. On jí má rád. Co se to je? Já myslím, že to bude moje rádka, ale ne, nocí. Co? Počkat, tak to ne. To snad ne. Mě prostě veze. Co jí dělá? On s ní něco dělá, tak to ne. Tak a dost. Musíme nějak vyřešit. Mám tady někde našou květina, takže květina taky musíme najít. To je náš úkol. Mám tady kytky. Já mám takový kuzínu, he? Tak jo, lidi, já tady jenom dělám něco, ale... A tak se na ní vykašli. To je... On ji prostě odvezl, on ji jenom prostě vzal. Ha, mám to zase zpátky. No nic. Já jsem myslel, že půjde do školy. Ne. Takže no nic, tohle si dělám peč, ale... Ať se někdo vidí. Já mám na kůdek, ale jaký stres prostě. Takže, já mám tady modrou skřínku, tak. Počkat, já mám být student, počkat, tak já si tady vezmu tohle. Že jsem student. Tak, a tady si to otevří, tak. No, tak si vezmeme, co pak si tady vezmeme. Vezmeme si mobil. Tak, vezmeme si tady test. A teď další. Co jsme chtěli to poslední? Nic, jo, to jsou jenom tyhle ty věci. Tak, zavřeme a jdeme do školy. Určitě tady není. Příklad. Napíšeme to. Ne, tam nebudeme nic psát, ale semka. Semka? Tak jo, třeba... Plochy. Tak. Luna se. King. Je to tam. Tady to taky napíšeme. Takže to tam zapneme. Plochy. Ne, pojďte to napsat plochy. Ne, já nechci tohle. To se ještě nebudu ptát, co to je. Plochy. Tak, rovná se. Nepočuli. King. Jo, dip, takhle. Plochy rovná se King, tak. Já mám tady, tak a jdeme na něco. Počkat, co to mám? Fuj. Hej. Kdy přijel učitel? On tady není. To je noc a ještě je ráno. Kouknu, jestli je někdo ve škole. Halo? Počka, co je to za střídu? To je co? Scénie. Tady čím? Tady co? Angličtina, oh! On mě nejde má. Čtěme na to. Takže, já bych se měl za chvíli vyspat. Proč mi to někdo se bude? Tak, budu jenom takhle, jenom hodně na to koukat. O 20 minut, o 2 hodiny později. Ježiši, makej, tady dělám test nějaký. Musím si to dát pořádně.
Teď si to dáme třeba takhle. Dáme si to takhle. Jo, dělej. Dělej už. Tak, dělej to. Prosím, kolik mi na to zbývá minut? Učitelka prostě tady není. Já nejsem tu sám. Já se prostě přišli pozdě, ty mají velký útum. Tomička, ty jsou na jiném doučování, vím, že já jsem tady. Ale zítra bych měl být s nima tady. Což je to hlavní třída. Jo, pro chvíli vrása King. Tak, hotovo. Mám to. Yes! A už zazvonilo. Jdeme. Rychle do školy. My jsme prostě... Nevím, jak to bylo, ale prostě... Do školy nejdeme. Musíme tady čekat a bude ráno. Pane bože. To je ta cesta. Tady je zkratka, že jo? Dobře. To je dobrý, že jsem si dal ten max speed. Ježiša! Čau! Jo, Weiss! Lidi, jste do... Open! Oni mi už svítí. Brikada, musím se zhasnout. Já však... O! Vybač, co se stalo? Já to určitě musím vylepšit. Ne, já mám to špatně. Znovu. Tak. Skoro. Teď ještě jednou. Ne! Takže pojedeme takhle a teď takhle. Jo, jdeme. A jdeme, tohle je naše cesta. Co to mělo znamenat? Vojáci tady. Budu mít dneska teďka auto tady. Prostě budu mít tak, ať se ho někdo vezme. No nic. Děkuji moc, že vám tohle video líbilo. Doufám, že se vám tohle video líbilo.